Dobrý den, vážení a milí přátelé, máme tady papouška srdíčkového parádnička náramného a právě tady dostávám vynadaný, že jsou kočičky moc kulatý. Z výběhu dvojky. Tak, a nadával Míša, ne paní doktorka, abych to neudělala zavádějící tady, abych někoho nedostala do rozpaků. Nicméně jsou kulatý kočičky tam, papoušeček, Sabinka i Simonka, protože papoušek je z výběhu dvojky. Teďka provádíme veterinární kontrolu, preventivní, kontrolujeme ouška, zoubky by papoušek už mít neměl. A já jsem zapomněla představit paní doktorku Šárku Křepčíkovou, která se nám po nějakém čase vrátila zpátky do útulečku. A je to super. Tak, a teď máme dvě paní doktorky Křepčíkové. Jedna nám utekla, druhá se vrátila. A tak dále. Tak, a jdeme se podívat na papouška, jak drží úžasný parádníček. Ten bude celý vyčištěný, nádherný a úžasný. A on už nádherný je. Papoušek, felve pozitivní kocourek s obrovským, ohromným příběhem. A zkrátka dobře pocházel, přišel z Kladna a byl úplně, úplně nemocný, zhnisanou tlamičku, kožíšek sandret. A teď je z něj krásný fešák a krásný kluk. Mějte se, nashledanou, ozveme se zase. Papiku, ahoj, ahoj.